Jsem vládce všech patizonů. Má zem je neskrotná, tvrdá a mrazivá. Proč já nemůžu mít normální kamarády? Hele, když mě napadl tenhle vejlet, říkal jsem si, to je skvělý nápad, to budou chtít všichni se mnou. A opak byl pravdou. Nikdo se mnou na tohle nechtěl jet. Každý, komu jsem to řekl, jo, skvělý místo, tam bych jel hned. Ale to, co tam chceš udělat ty, ani náhodou a s tebou už vůbec ne. A mám takový špatný pocit, že mě špatná nějaká pověst předchází. A vlastně až před 14 dněma jsem jen tak náhodou řekl Jirkovi Tomáševičovi z Adventure Menu: hele Jirko, nechceš se mnou odletět do Finska? A on: jasně, jasně. A on nějak nepochopil, že se bavíme o jako čase teď. No, když jsem mu druhý den nastínil plán a ukázal, že to myslím vážně, tak řekl, že jo. Takže každou chvilku byste měl objevit Jirka a čeká nás něco úplně jinýho, šíleného. Já vlastně vůbec nevím, do čeho jdeme. Ale vymyslel jsem si to sám a nadávat můžu maximálně sám sobě. Je to on. On nekecal, on fakt přijel, člověče. Úplně jsem tomu jako nevěřil. On je opravdu tady. On opravdu jede se mnou. Den. On opravdu jede se mnou. Můžu jít s váma? Já jsem to minul. Čau. Nazdar. No, tak jsme fakt ve Finsku. Já jsem si to tak jako představoval nějak z nějakého animovaného seriálu, ne? Takový to mrtě finský teda. No, stihli jsme, máme auto, to je bezva, takže máme úplně všechno, co potřebujeme a teď už valíme pro kola. A ty kola, tak to nebude jen tak něco. Rock Machine vyrábí, že jo, fatbajky, já tomu docela holduju už nějaký čas. A ty fatbajky se v Čechách zase tak moc neprodávají, mají taková speciálka a Češi na to moc nejsou, že jo. Ale Finové to kupují jak magoři. A já jsem si kdysi vymyslel, myslím takové loni v létě, že bych se podíval, když už mám fatbajka, tady jsem do Finska a nevěděl jsem, jaký tady je odbyt českých fatbajků a že tady jsou půjčovny českých fatbajků. Takže my jdeme do půjčovny českých fatbajků, kde máme ale pro nás připravený úplně speciální 3 prototypy, teda 2 vlastně, máme tam 2 připravený prototypy nádherných Rock Machine fatbajků, na kterých se teda pokusíme aspoň chvilku bojovat na jezeře Inari, ale teda upřímně jako jo, teďka tady je -9, fouká, sněží, jako není to úplně jako atmosféra, že bych se úplně jako těšil dneska večer, že budeme venku, ale to je takový to, že se těch musí jako vystoupit z toho teplíčka, toho autíčka a jdeme na věc, takže ale jo, že to zvládneme, zkusíme to. Jo, tak určitě. Vymysleli jsme to, koupili jsme magnetku na ledničku. Tak... Jo, máme všecko, můžu jít domů, ale nejedu. Tak jdeme to. Tak jo, tohle je náš první domov. Dneska první noc zkusíme strávit v autě. Víš, Jirko? No. To je krásný prostor, když se vydejte. Podívej se na to. A to všechno musíme dneska sníst. Dneska nebo zítra. Tak ano, a pozor, tam kde není vůbec nic vidět, tak to je přístav. Tady docela ještě kydá, posvít mi tam, ano. A tamhle už je břeh jezera Inari a kousek od nás je ta cesta, kam bychom chtěli jet na kolách. No a kola máme zaparkovaný krásně u auta, že to je jako luxus. Pojď jíst, nebo to budeš mít studený. Normálně, ty Fini jsou tak boží, že oni tady mají i tojky. Wow. A mají normálně polystyrenový prkínka, který když si sedneš, tak hřejou. Wow.
Tak jo, po 3 hodinách a půl. Ne, Ale jo, 4. Tak po 4 hodinách to vypadá, že jsme zbalení. Tamhle už je ledová plocha. Na zádech si vezu focení a jídlo. Já mám velkou motivaci to jíst. Tady máme přední brašny. Vepředu je kartáček na zuby, pumpička, nějaký drobnosti. Velká karimatka, tady je malá karimatka a nafukovací a péřový spacák. Tokýs, tady máme jídlo a jídlo, tady máme ještě GPS a instu, světlo. No a v podsedlovce veškerý moje náhradní oblečení. Tady je rámová brašna, tam jsem naházel veškerý svoje powerbanky, kabely a baterky do dronu i do foťáku. A tady dole, tady v té kapicičce, je tam teleobjektiv, tak doufám, že tohle bude fungovat. Tady v severním Finsku panuje opravdová zima, proto jsme se rozhodli pro tento unikátní experiment. Já vezmu tento barel s vodou a vložím ho sem do toho auta. Auto zavřu a za několik dní se sami můžete podívat, co ten mráz s tou vodou dělá. Tak jo, máme za sebou prvních 10 kiláků, úplně přesně, čus. Paráda. A tady to je borůvková ledová tříž, teď ty mluv ty, já budu pít. Prosím tě, takže pít ledovou tříž a já budu mluvit, ale myslím si, že nebudu říkat vůbec nic, protože mám úplně omrzlou hubu, takže vlastně v podstatě jako kdybych nic neřekl, což vlastně není nic novýho. Každopádně je tu převažuje jako bílá barva, jo, takže jako je to všechno takový jakože je dost vybledlý, buď taková jaká černá, nebo nevím, nějaká nebarva, anebo bílá, no i nebe. Tak jsem rád, že jsi to neřekl. Jo, super. Tak já mám go a naviguji na druhou. Máme tam, tak fajn. Jebko. Jako, ten masakr, tyjo. Tady nakydalo snad toho sněhu víc. A jako, já úplně křeče, protože v tom se nedá vůbec šlapat, to musíš prostě jako fakt jít pěšky. Ach jo, jak jsem se na to těšil, tak teď to fakt miluju. Jako, na to, jak máš ještě kašpárka prostě, jak máš ještě ten nejlehčí převod, tak prostě tobě to hnedka prostě proklouzne hnedka, ty, když ti to kolo zabere. A jako je to fakt těžký. A teďka ještě ten balans, jak to máme ověšený, jak vánoční stromečky. No, jako, konečně to šlape. Prostě jako, konečně to má pořádný grády. To je ono, kvůli tomu jsme sem přece jeli. Jsi žvůl. Jo, to se sem. V pohodě. Ty vole, je to ještě daleko? 0,9 míle. Jo. Tak pojď, míle a míle jsou cest, které znám. Ty vole. Tohle je fakt síla. Ty vole. Takže těch posledních asi 15 km jsme razili přes 3 hodiny. Jsme totálně jako durch. Takhle vypadá ukazatel do plání. Jirko, podsvěť mi dopředu naši cestu, prosím tě. Jo. Tak to je ono. Karpsáry. Karpsáry. Tak je to tady. Tady je bouda. Dojeli jsme sem po 7,5 hodinách a 27 kilometrech v brutálních podmínkách teda. V boudě jsou skútristi. Nicméně, tady jsme objevili ještě druhou boudičku, takovouhle pěknou. Tady ty krásné kolečka, jak jsou akorát od sněhu. A řešíme s Jirkou, že si ty kola dáme dovnitř, viď? Já bych je nenechával venku, když nás takhle hezky dovezli až sem. Že jo? Jo. Už nikdo nepřijde asi, ne? Nevím, spíš ne. Aby Tak jsme si to uděláme pěkně. Zatopíme, prosím. Tak zatopíme. Tak zatopíme, jdeme s bajkama a zatopíme. To z nás úplně, tady jde z nás ta pára teďka, to je vidět úplně.
Tak v sauně. A tady je, hele, tady je teďka kolik, tady může být tak furt pod nulou samozřejmě, mega. To za chvilku bude jiný. Ale z nás, jak my topíme, z nás tak jako díky tý čela, to je fakt dobrý. To je vidět okamžitě. Tak jo. Svatomartinská husička. Vole. Ta je co? Hele, v rámci bikepackingu jsem si na místě startu nechal ten velký stativ, protože jsem je na kolo moc nevěděl a vzal jsem si malej, ne, ale v tomhletom sněhu. Prostě, jako tady ti je malej stativ k ničemu, ne? Tak jsme to tady potunili odpadákem a fotím teďka naší chajdu na malém stativu na odpadáku a je to úplně skvělý. Mrzne až praští, je to krásná pohádka. Jsou jako v životě mým takový dny, kdybych se nejradši vystřelil do vesmíru. Dneska je to přesně ten den. My jsme na tohle úžasné místo, víceméně uprostřed jezera Inari, dorazili vlastně nějak jako v 7 večer. Do 11 jsme kontrolovali noční oblohu a furt nic, jako hvězdy už byly, ale polární záře, kterou jsme celou dobu čekali, se ani neukázala. Tak jsme si dali večeři, o půlnoci jsme šli ještě ven s foťákem, říkám, hele, není tady, ale tak dál jsme noční časozběr. Dostali jsme zprávy z Norska, že dneska to jako nebude asi nejspíš svítit, říkám, no dobrý, jsme utáhány, C1 na kolách, tak dobře. No a ráno jsem zjistil, že 19 minut potom, co jsme si opustili ten foťák a šli si lehnout, jsme ještě nespali, tak tady kydala taková nádherná červeno-zelená polární záře, takový ten typ, který jsem ještě v životě neviděl. Teďka řešíme, co dál, protože jako ta stezka tady není teďka průjezdná dál. Je tam jako, furt ta skuterovka existuje, ale je taková slaboučká, není to takový a skuteristy nám jako říkali, že tam to je jako velmi špatný nahoře. Takže když se tady možnost přespat ještě jednu noc na stejném místě, zůstat tady ještě jeden den, pofotit, potočit a čekat na polární záři ještě jednu noc a doufat, že se ještě jednou ukáže. Jirko, jaká je prosím tě dneska předpověď? Prosím tě, koukám se na ir.no a v Karpisári to vypadá, že by dneska večer, nebo respektive přes noc, od nějaké, dejme tomu 10. 11. mohla být úplně jasná obloha. Až do třeba 6. ráno. Takže bychom teďka měli zalíst. To jo. Aby jsme na to byli ready. Já chci tu polární záři, takže... Přesně tak, aby jsme si mohli dát tu polární. Takže asi tady jsou nějaký 2 hodiny, 1, půl druhý, já nevím, je to jedno, jdem si lehnout, vyspinkáme se a dneska v noci nejdu spát, jo. Dneska mi to nesmím týct. Druhá šance, to se nenechá. Na co se vlastně těšíš? No na polární záři, já jich strašně chci mít vyfocenou, chápeš? No, časozběr, to je to hlavní. Jako ji chci vidět, ve Finsku jsem ji ještě neviděl, ale... A neříkal jsi to, že tam měla nějakou speciální červenou linii? No jo, právě ta v noci měla jak červenou, tak zelenou linku. Já tomu teda nerozumím, jak je v tom rozdíl. Ale vždycky polární záře, kterou jsem kdy v životě zatím viděl, a to bylo v Grónsku, v Norsku, na Islandu, že jo, tak byla zelená. Ale to je ta červená linka. Já jsem si vždycky myslel, že ta červená je spíš jako ta Aurora Australis, jako ta jižní, ale to jsem se plet, protože tady je Aurora Borealis, což je severní. Ale je to poprvé, co já mám šanci pozorovat polární záři tak daleko nad polárním kruhem, protože v Grónsku to bylo na polárním kruhu. Takže já si strašně moc slibuju, že by to mohlo být pěkný, já to fakt strašně moc chci. Je to vidět, že to strašně moc chci? Asi jo, viď? Jo, on zase žere. Koukejte na něj. Dáš si někdo gulášovku? Já jsem měl teďka čočkovku.
tohle je absolutně nejvíc, ty krávo. Hele, my jsme normálně šli spát asi v 8 a každou půl hodinu jsme se střídali jako k dobré V, ne? Takže půl hodinu jeden, druhou půl hodinu druhý. Ve 2 ráno říkáme, ty vole, furt tam je ten mrák, je to špatný. Tak o půl třetí jsem šel znova a říkám, dáme to po hodinách prostě, a ne o půl třetí říkám, Jiřo, pojď ven, je tam trošičku malinký náznak. No teďka jenom největší bomby mýho života. Hele, tady to jsou normálně, to je neuvěřitelný. Půlsekundová expozice je prostě dlouhá, sekundová, to tancuje jako blázen. Minus 19 a už začíná pomalu svítat, já jestli je 6 nebo kolik. A je to bomba, jo. Venku je minus 21 a byli jsme tam asi trošku moc díl, než jsem tam měl být. A absolutně necítím prsty, takže doufám, že nemám omrzlý. Takže mám cyklistický tetry a není to dělané takovéhle podmínky. Ale máme tady teplou vodu v kýblu, tak se snažím to rozehřát. Dobré, krásné ranko. Podívejte, zase nám vyšlo sluníčko, to je úplná nádhera. Teď se jenom musíme zbalit a jet kousek zpátky k autu. Chceme přespat ještě v jednom srubu, máme ještě jednu noc. Je to tady trošku zajímavý, přestože je pořád ještě minus 20, tak tady pod tím sněhem je voda. Je trochu depresivní, hlavně kvůli těm kolům, abychom měli se nenamočili, tak doufám, že to proběhne v pohodě. Choď nám tam. Au! Ten parchat, to mě kousnul. Teda klofnul. Nestěžuj si, je to krásný. Uběhly 3 dny od našeho experimentu, tak schválně, co ten mráz s tím vodou udělal? Ano, mráz s vodou udělal led a bude prý hůř. Jak zaznělo už několikrát, je to sport,